8 historických tapiserií a 16 liturgických textilií ze sbírek Umělecko-průmyslového muzea v Praze prošlo za poslední dva roky rozsáhlým restaurováním u předních českých restaurátorských dílen. Výsledek unikátního projektu si nyní můžete prohlédnout v Meziříčském muzejním a galerijním centru. Slavnostní vernisáže výstavy Umění restaurovat, doplněné mezinárodní konferencí o restaurování, se zúčastnili přední čeští i zahraniční odborníci. Výstava je komplexním výstavním projektem, kromě samotného prezentování jsou zde technické zprávy, restaurátorské zprávy, ale pro návštěvníka jsou připraveny i atraktivní pracovní listy a edukativní koutek. Výstava tohoto rozsahu je mimořádným výstavním počinem. Textilní umění má ve Valašském Meziříčí dlouhou tradici, takže ano, kde jinde než ve Valašském Meziříčí. Málo které město, málo který výstavní prostor takhle v regionu se může něčím takovým pochlubit, takže já jsem hrozně rád, že se to Valašskému Meziříčí a galerijnímu centru podařilo. Já musím složit velkou poklonu teda gobelinové manufaktuře a Umělecko-průmyslového muzeu, že teda to zařídili a že to restaurovali a obnovili. A myslím si, že tady zámek a Valašsko bude mít celé léto hodně krásnou výstavu. Projekt byl financován z takzvaných norských fondů. Celkově vlastně ten grant je ve výši 8,3 milionu korun a ministerstvo financí je v podstatě zprostředkovatelem programu, to znamená, že komunikujeme vlastně s Umělecko-průmyslovým muzeem. Díky norským fondům byl celý soubor restaurován a nyní následně prezentován jako jeden celek. To, co návštěvník této výstavy může vidět, tak není ještě úplně všechno, co díky norským fondům Umělecko-průmyslové muzeum mohlo zrestaurovat. Ještě se nám podařilo z ušetřených peněz vyhlásit výběrové řízení na restaurování ještě jedné tapisery. Uvidíme, jak dopadne. Výstavu zrestaurovaných tapiserií ze 16. až 18. století a církevních textilií si v Meziříčském zámku Žerotínu můžete prohlédnout až do 30. října 2016. Všechna díla jsou vystavena na veřejnosti úplně poprvé.